Hold up. Zdarec všichni, je právě 26. března a svůj svátek slaví Emanuel. Takže všem Emanuelům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví též Emanuel, takže i slovenským Emanuelům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Narozeniny, kdo dnes slaví, tak je například česká herečka Vilma Cibulková anebo český fotbalista Ondřej Kudela, což je teďka hodně propírané téma, takže i jim všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílejte toto video všem slovenským i českým Emanuelům a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!